Jo, tady bys zabíral celý záběr, no, to bychom byli u sebe. No, to je dobrý. Takhle klidně můžou vypadat cyklostezky. Já nevím, proč dělají furt jenom ty široký. Bomba. Taková asfaltečka pěkná, příjemná. A je fakt dobrá. To jede samo, to ani nemusím říct to. Dávat tempomat. Není možný. Wow. To je fakt dobrá. Ale tady potom má nějaká cestička. To je skvělá. Jo jo. A jo, ten je nádherný. Wow. Nějaký pravoslavný, ne? Lhota. Super. Nějaký, já nevím. To je pravá křesťanská. No ne, tak ta naše, ta východní, že? Jo. Velkomoravská víra, ne? Ty katolíci po straně. Jo, jo, jo. Co to tady okupovali. To je to, co ještě bylo, jako se zachovalo z doby Velkomoravské říše. Tam tady byla vlastně východní náboženství. Tady bylo. A ne, nepitomý Vatikán. Jo. Cyril a Metoděj jsou z toho. Neboli vlastně slovanské křesťanství. Pak tady byli hodně evangelici, ale